Nicméně, pojďme se posunout zase o kousek, o krůček dál. A tentokrát si ukážeme takové, řekněme, takové kratičké video, které nás provede městem Boston. Disciplínou, pro kterou je GIS doslova předurčen, je modelování takzvaného digitálního dvojčete, toho digital twin. A to ať už města, nebo nějakého území, nebo třeba jenom jedné budovy. Toto je tedy město Boston a jedná se o letecké snímkování integrované s GIS daty, jak vidíte. A to za účelem vytvoření právě digitálního dvojčete. Když se takhle přiblížíme trochu blíž, tak uvidíme 3D budovu a tentokrát je ta budova v podobě BIM modelu, zasazeného v podstatě do toho okolního 3D obrazu. Můžeme tak v jedné scéně vlastně kombinovat rastrová i vektorová data, ale i podrobný model o jednotlivých budovách. Teď se díváme na panorama Bostonu. Vidíme budovy rozdělené podle stáří, takové ty načervenalé objekty reprezentují nejnovější budovy. Když se opět ale přiblížíme trochu blíž, můžeme se podívat dokonce pod povrch ulice, kde můžeme vidět samozřejmě podzemní infrastrukturu. Takhle nějak vlastně může vypadat skutečný 3D GIS v praxi, kdy data jsou dokonce průběžně aktualizována z geografické databáze nebo z nějakých BIM modelů. Zde vidíme budovu rozdělenou do výškových zón. Mohu se podívat do jednotlivých pater, kde vidím plán patra, včetně místnosti a třeba i vybavení. Teď už se díváme na mapu MHD, městské hromadné dopravy. Co je na ní zajímavé, že tentokrát ta mapa MHD je zobrazena v kombinaci s aktuálními informacemi o bezpečnosti v okolí jednotlivých stanic. Digitální dvojče nicméně mohou využívat i architekti a územní plánovači pro vytváření jakýchsi maket nebo scénářů, jak by mohlo území vypadat. Dokonce nasazením herních vývojářských nástrojů v GISu můžeme třeba takto efektně a realisticky prezentovat vývoj města občanům. My jsme letos v rámci doprovodného programu pro vás ve spolupráci s firmou AV Media právě na jejich stánku takovou ukázku v prostředí virtuální reality připravili, takže určitě si najdete čas a stavte se tam a můžete se na něco podobného podívat. My se ale dnes budeme v rámci toho 3D věnovat ArcGIS Indoors. I Indoors je v podstatě 3D aplikace, protože Indoors mapuje interiér a to pochopitelně i v rámci nějakých podlaží, pater. ArcGIS Indoors je řešení, nebo se využívá právě tam, kde právě chceme to digitální dvojče opatřit i podrobnou informací o interiéru budov. Pomůže nám sledovat stav jednotlivých místností, jejich vybavení, umožní nám se v budovách nebo komplexech budov dokonce pohybovat a nebo nechat se navigovat. Jak se takové digitální dvojče ale připravuje a co v něm všechno můžete najít, jak se data připravují a jak funguje vlastně ta indoors navigace, tak o tom se právě teď dozvíte více od mé kolegyně Lucky Patkové a našeho dalšího hosta z ESRI, Gábora. Tak prosím, máte slovo. ArcGIS Indoors je tedy nadstavbou pro správu vnitřních prostor, pro tvorbu GISu uvnitř budov, pro tvorbu GISu vnitřních prostor. Umožňuje nám nejenom mapovat vlastně jednotlivé budovy, jednotlivá patra, ale i spravovat nejrůznější zařízení v rámci těch budov, v rámci jednotlivých místností.
Po realizaci Argus Indoors v našich kancelářích Ardata Praha v loňském roce jsme se tady pustili do projektu realizace Argus Indoors v prostředí tady kongresového centra v Praze, konkrétně tady toho prostředí naší konference ve druhém patře. A připravili jsme si pro vás vlastně indoors mapu. Na počátku byl takovýto půdorys v kedovském formátu DVG. Ten jsme pomocí speciálních indoors nástrojů, ať už automaticky nebo poloautomaticky, převedli do speciální indoors databáze. Ta má celou řadu specifik, především jsou to nejrůznější povinné vrstvy, jako jsou jednotlivé budovy, jednotlivé patra, jednotlivé místnosti. Potom to je vrstva detailů, jako jsou zdi, okna, dveře, schodiště a eskalátory. Dále to jsou zajímavé body, které v té mapě můžete spravovat, ať už to jsou různá vybavení těch místností, jako zásuvky, nebo v našem případě třeba Wi-Fi zesilovače. Výsledkem byla tady takováto mapa vnitřního prostoru, tady toho druhého patra naší konference. My se momentálně nacházíme tady v tom společenském sále. Argus Indoors je tedy systém, který nám umožňuje spravovat tyto vnitřní prostory, ale má i další možnosti. My jsme tuto mapu vypublikovali do pomocí Argus Enterprise do webového prostředí a vytvořili jsme dvě aplikace. Tou první je Argus Indoors kiosek. Tento kiosek můžete najít poblíž našeho Ardata stánku. Je to tady v tomto místě, je to tady ten puntík. A uvidíte přesně to samé, co vidíte teď. Je to tedy indoors mapa prostředí naší konference. Můžete si na dotykovém vlastně monitoru prozkoumat jednotlivé místnosti, které se zde nacházejí. Máme tu tedy seznam jednotlivých sálů, takže pokud byste nevěděli, kudy třeba do jižního sálu, který je novinkou letošní konference, tak si ho můžete najít tady v té naší indoors mapě. Můžete se k němu i navigovat, třeba právě tady od našeho stánku z toho kiosku. Další možnosti, které zde máme v rámci toho indoors kiosku, který si můžete i vyzkoušet, je tedy prozkoumat i stánky, které jsou na naší konferenci, takže opět je tu seznam stánků, zase si můžete přímo najít, kde se ten který stánek nachází, takže tady se třeba konají naše miniseminaře. Máme tu i seznam nějakých výstav, které jsou součástí konference, takže opravdu ten indoor systém může obsahovat celou řadu informací. Vedle té navigace a možnosti prozkoumat si jednotlivé součásti toho indoor systému a naší konference jsme připravili i seznam přednášek. Takže si můžete vybrat, který den vás zajímá naší konference, řekněme třeba dnes v 5 hodin. Můžete si ty přednášky filtrovat i podle jednotlivých sálů, takže vybereme třeba terasu 2A. A v 5 hodin tu má Inka Tesařová workshop o imagery. Opět na to místo se můžete navigovat. Takže určitě přijďte na náš stánek a vyzkoušejte si aplikaci Argus Indoors kiosek. Tou druhou aplikací, kterou jsme vytvořili, je dashboard. Ten nám ukazuje vlastně to, jak můžeme Argus Indoors využít i pro správu veškerého toho zařízení nebo místnosti obecně, které v tom Argus Indoors systému máme. Takže jednak zde můžete najít nejrůznější grafy, které nám třeba ukazují počty přednášek v jednotlivých sálech nebo obecně složení místností podle typu v tomto druhém patře kongresového centra. A dále tady máme nějaké další ukazatele, jako třeba počet sálů a salonku, kterých je tady v tomto patře 11, 7 výtahů a tak dále. My jsme tu i realizovali systém nebo modul Argus Indoors, který se nazývá IPS, Indoor Positioning System. Ten je založený vlastně na sledování polohy. To znamená, pokud má uživatel aplikaci Argus Indoors a připojí se do tohoto Argus Indoors systému,
tak může v rámci vlastně svého mobilního zařízení sledovat svoji polohu. A my jsme do foaje umístili 24 beaconů, což jsou tedy takové malé krabičky, takové majáky, které vysílají Bluetooth signál, ke kterým se potom ty mobilní zařízení můžou připojovat. A jak si vidíte tady ty puntíky, které se tak jako pohybují s iniciály, tak to jsou momentálně moji kolegové, kteří tedy sdílejí svoji polohu v rámci tohoto indoor systému. Živě se tam někde pohybují v rámci foaje. Je jich tady 7, takže v rámci dashboardu si můžete samozřejmě zobrazit i počet těchto zařízení. A pomocí tedy modulu ArcGIS Indoors IPS sledovat nejenom svoji polohu v rámci toho indoor systému, ale sledovat i polohu různých věcí a zařízení v rámci toho systému a monitorovat jejich pohyb. A o tom, jak vlastně funguje tady ten Indoors Positioning systém, vám něco poví kolega Gábor Žom z Estrie Austria. Děkuji. Dobrý den. Jsem Gábor Žom a přišel jsem z Vídně z Rakuska. Pár let jsem vydržel v Brně. But I only know a few words in Czech, so I'd like to continue in English. Thank you, Lucy, for the introduction. Now I'd like to talk about S3's ArcGIS IPS, or so-called indoor positioning system that we set up in the conference center. Let's start the video. Over the past few years, we've been able to better understand our facilities with indoor GIS, and according to the United Nations, the total amount of indoor square footage will roughly double in size over the next 40 years. How can we navigate through within these growing indoor spaces? ArcGIS IPS is the best in-class indoor positioning system that allows us to bring the blue dot indoors by using indoor maps with indoor positioning. It saves time by quickly orienting users inside the buildings. This improves coordination and workforce management by providing visibility into people's indoor location. And we can also gain insights into activity within facilities, helping to optimize operations, space use, and customer experience. ArcGIS IPS is easy to set up and maintain by using out-of-the-box apps and tools. It is Bluetooth beacon agnostic. You can set up indoor positioning with the hardware of your choice. Now we are going to walk through some of the workflow steps to set up ArcGIS IPS, first preparing the map in ArcGIS Pro, then surveying the space with ArcGIS IPS setup mobile application, then generating indoor positioning file to show the blue dot indoors. And lastly, I'm going to show you our new machine learning-based tool in 3.2 ArcGIS Pro. When getting started with ArcGIS IPS, the first step is to use indoor positioning tool in ArcGIS Pro to enable indoor positioning in the geodatabase. This basically creates the necessary feature classes and a table in the IPS information model that will enable us to set up indoor positioning. Now the floor plan data is required from the indoors information model with the sites, facilities, levels, units, and the details. Then we need to add pathways and transitions to improve the navigation accuracy. When the necessary data is added to the map, we want to publish it, and we need to collect additional IPS data. We don't need to forget here the IPS tags, IPS and indoors tags, in order for it to show up in the setup mobile application. So the required hardware to set up IPS or ArcGIS IPS are Bluetooth beacons or so-called iBeacons that you can see in the picture. These are small matchbox-sized devices that need to be strategically distributed through the indoor environment. The beacons are used to send out information about their location, which is picked up by the mobile device to calculate your position. They are installed within facilities high up on the walls inside the buildings. The ArcGIS IPS setup mobile application, native iOS and Android, picks up the beacon location through one-way radio transmission to calculate the position. With the ArcGIS IPS setup mobile application, we can execute a so-called radio signal survey around the facility, which is later processed in ArcGIS Pro by using one of our tools in the indoor positioning toolbox. So
our new machine learning based tool, which is featured in the 3.2 RGS Pro release, is the Generate Indoor Positioning File Without Survey. It basically generates a positioning file from a beacon and floor plan data by simulating the Bluetooth signal propagation through the indoor environment. This means, basically, that we are able to generate a positioning file without the need of a manual survey. So basically, it saves hours and hours of manual work for everyone. Let's quickly see how it works. As you can see, I have already set the first three parameters, and I'm adding the wall features, the facilities, and the levels as well. I'm leaving a comment to recognize the positioning file I'm creating. Finally, I click Run, and as you can see, the positioning file is automatically generated and added to the IPS positioning table. This IPS positioning table is what is necessary to implement indoor positioning. The data stored in the IPS information model, which allows web maps and MMPKs to become IPS enabled. Configuring and building applications using these maps let us quickly orient ourselves inside the building, set up indoor wayfinding and location sharing, and real-time analytics. We've been able to use RGS IPS to bring the Blue Dot indoors. RGS IPS can be embedded in RGS indoors or in custom applications using RGS Maps SDKs, and also in the RGS Field Maps app. Coming in 2024, additional applications will be RGS IPS empowered to provide insights where we are indoors. Děkujem. Thank you, Gábor. Thank you. Tak to byla, myslím, zajímavá ukázka technologie, ne produktu, ale celé technologie, která, myslím, má velkou budoucnost. Takže, jak už jsem říkal na začátku, kdo se o té technologii chcete dozvědět víc, jednak si můžete vyzkoušet kiosek, anebo se obrátit na mě, Lucku, nebo tady Gábora, aby vám do těch věcí dali nějaký podrobnější vhled.